ten připadá 2,5 festivalu. Což je rarita ve střední Evropě minimálně, za hranicema nevím. Letos tady bylo pár zahraničních hostů, z Ameriky přijel Dan Crary, vynikající kytarista z Itálie, Giuseppe Gambetta a Pepino di Agostino. Mluvil jsem s nimi o tom, jak to je u nich málo. Vedem. A vedem dost. Takže je na vás, abyste si vybrali po Samsonovu hrádku, ještě můžete chytit kus prázdný, po který